napadlo mu 4 trestné body, čas 76,55, překročení časového limitu. Překročení časového limitu je ohodnoceno 2 trestné body, celkový výsledek 6 trestných bodů. Další startující je Markéta Váňová z Koně Měst, sportovní stáj Váňa Voražnice. Vist je 17-letý Valák, je to anglický plnokrevník a je po otci Šáry. Připraví se Černohonský, Marisová, Šrámen a Veselosta. Čtyři trestné body, čas 67,42 pro Markétu Váňovou. Další startující bude Leoš Černohorský s koněm Fiala 1 sport.